to nehodnotil pro Českou republiku, ale pro podnikatelský sektor. Protože on je zástupcem podnikatelského sektoru. A podnikatelský sektor, kdyby byl na euru, tak má jednoduché transfery, jednoduché převody, jednoduché bilance, jednoduché účetnictví a normálně by fungoval jenom na jedné měně. Spotřebitelů. To není přece jenom podnikatelský sektor, to je ekonomika. My jsme ekonomika. No, to, co on říká, tak je spíše pro ten podnikatelský sektor. A to, co si musíme uvědomit, že bychom měli zafixovaný kurz, ta koruna by nepomáhala. To také není až tak podstatné. Podstatné je, jak se chováme, co děláme, nikoli to úplně přesně, jakou měnu máme. A jestli si někdo myslí, že by u nás bylo lépe za eurem, s eurem, tak jenom si uvědomme, že nastavování sazeb a všech parametrů v rámci eurozóny se dělá na základě podílu jednotlivých ekonomik. Takže my jsme i na Vysoké škole ekonomické, k tomu dělali různé studie, studenti k tomu psali mnoho prací, znají to velice dobře. Jestliže nastavují měnovou politiku, tak se nastavuje v rámci Evropy zejména pro eurozónu s tím, co potřebuje Německo, Francie, maximálně Itálie. Ten zbytej v rámci toho koše, těch podílů a přepočtů, tak už žádnou významnou roli nehraje. Takže měnová politika eurozóny není měnová politika České republiky. Nicméně asi bychom nemuseli vydávat 100 miliardy korun například na udržení kurzu, pokud bychom tady měli euro. Ale pojďme, panu Spisarovi. Ne, na to euro, na ten kurz, to jste se chytil velice hezky. Tady, když nastoupil guvernér Aleš Michl, tak se zkoušelo diskutovat o tom, jestli naše koruna padá díky Michlovi nebo nepadá díky Michlovi. To je velice nepodstatné. Já guvernéra, to, ale Česká národní banka intervenuje na to, aby udržela silnější korunu. Na to 100 miliard korun. Česká národní banka necíluje kurz koruny, ona to dělá jenom kvůli inflaci. A když ten kurz posílí, máme nižší dovozy. Ale tohle to přeci bychom s eurem neměli. Ale my nemáme problém kvůli tomu, jestli máme korunu nebo euro. My máme problém ten, když se podíváme na to, jak nás hodnotí ratingové agentury, že nemáme řešeny suroviny, že nemáme rozumně nastavenou hospodářskou politiku, že máme nastavený náš fiskál tak, že nám příjmy nestačí ani na výdaje bez obsluhy dluhu. To jsou naše základní problémy. A kdybychom byli v eurozóně, měli bychom ještě nižší sazby a paradoxně ta fiskální politika by se mohla chovat ještě uvolněněji a ještě nebezpečněji, což jako není dobré. Já jsem vždycky varoval, že jestliže přejdeme o vlastní měnovou politiku, o to zodpovědnější musí jít fiskální politika. A ta fiskální politika v posledních letech a nyní se opravdu zodpovědně nechová. Takže to je podmínka pro to euro a podle toho by se také měl hodnotit, jestli tam půjdeme nebo ne, jestli už jsme na to dospěli. Pane Špisare, slyšel jste tady pravděpodobně celou řádku argumentů, ve kterých byste se chtěl vyjádřit, tak prosím. Takže myslím, že už jsme si vysvětlili, proč by to bylo výhodnější pro podniky. Pan Řežábek se snažil naznačit, že hovořím pouze za ně, nikoli za občany, tak já to tady ještě jednou zopakuji. Kdybychom byli v eurozóně, tak občané, kteří mají hypotéku, by neměli tak drahou, jako ji v tuhle chvíli mají. To je, myslím, docela pádný argument. Celé to vede k tomu, že se jak občané, tak firmy začínají chovat tak, že naši ekonomiku takzvaně spontánně euroizují. To znamená, lidé si začínají pořizovat hypotéky v eurech, což tedy je velmi komplikované, ale pro podniky pořizovat si úvěry v eurech tak komplikované není a to se stává masivním jevem. To znamená, celá tahle situace, kdy už jsou firmy opravdu velmi unavené z toho, co se s korunou děje a jak nejsme schopni, přestože máme korunu, vlastní nezávislou měnu a nezávislou centrální banku s inflací bojovat, tak prostě přechází na eura a posiluje to jenom to, čemu říkáme spontánní euroizace.